Product not yet rated. Krást by se sice nemělo, ale proč se nestát zlodějem ve hře? Přesně tyhle možnosti nabízí hra Payday 2. Pokud jste se někdy chtěli stát lupičem, tedy profesionálním, tak vám můžeme říci, že to není žádná legrace. Každý den musíte nasazovat svůj krk, aby váš boss měl radost. Ale proč si to neskusit alespoň ve hře? Přesně tyhle možnosti v této hře máte. Když se řekne slovo loupež, tak to není jenom vykrádání bank, ale sem tam vás internetová síť crime.net, již pokaždé nabízí náhodně vybrané kšefty, zavede třeba do nočního klubu nebo falešných obrazáren. Jedná se spíše o trpělivosti než o adrenalinovou lupičskou akci, dokud se vám nedostane do rukou například pokročilejší hračky, což je pila nebo C4, a že to klidně takových 20 hodin hraní může trvat. Upřímně, čekat v malý místnosti 10 minut, kde skrze papíroví policisté nemají šanci proti 4 ozbrojencům, to je zkrátka nuda. Tím se ale zároveň pojí jedno z největších pozitiv Payday, a to vysoce variabilní hratelnost. Na daný objekt můžete se svými společníky naběhnout jako banda a pošlat proti sobě neustále sílící vlny policajtů, nebo si akci dokola naplánujete a můžete se všemu vyhnout. A protože je lupičovo řemeslo výnosným, nebuďte příliš překvapení, až bude na vašem účtu po týdnu hraní zářit milion babek. Pokud si říkáte, co s ním, tak je můžete samozřejmě utratit. Je jen na vás, jestli vaše peníze investujete do některé z unikátních dovedností v jednom ze 4 talentovaných stromů, nebo si uděláte radost výběru velkého arzenálu. Po každém úspěšném melouchu vás totiž čeká výplata, kterou hra uvádí ve formě 3 volitelných karet. Když se nad vámi Bůh smiluje a nevylosujete si směšnou bonusovou částku, budete si moci pořídit některý z hodně doplňků ke zbrani, jako jsou optiky, pažby, zásobníky, svítilny a tak dále. Tuto hru doporučuje obchod Game Sale.